Co? Thank you.
piči, ty vole. Kurva. A. Ale už pomalinku asi půjdu přistát. Trošku na ruce, no. Ale zatím dobrý ještě. Co? Není to tak strašný. Že to není tak strašný! Ale tady furt jenom svahujem! Já čekám na nějakou termiku, víš? No. Co? Asi jo. Je tady strašně moc lidí. Já tam poletím. Ty piču. Jsem si vstoupil nějakým tím, ale...